Voyager. Uprostřed nekonečného oceánu, hýčkanými vlnami i sluncem se raduje ze života nádherná kosatka Vili. Ale dny svobody jsou sečteny. Sítě jsou pevné. V těsném vězení zábavného parku nachází Vili přítele, 12letého chlapce. Ale co je to za život za sklep nádrže? Chlapec to ví a jejich přátelství je dojemné a ohromující. On jediný také rozumí jeho smutku. Jak ale pomoci Willy? Vymyslí plán a svede zápas s lidmi i časem, aby mohl Willy ho vrátit do jeho přirozeného domova. Okouzlující film, na který nezapomenete. Free Willy.